to, že tady můžu být a že mě Marek sem vzal a že můžu zaskakovat za úžasnou zpěvačku Martinu Partlovou, která, já vím, že je vaše rodačka, takže doufám, že aspoň z půlky se vám bude líbit náš set. Takže děkuju moc, že tady můžu být, jste úžasný a Ostrava je úplně nádherná. A těším se, až půjdu na Stodolní potom. Takže...